Vážení občané, no nemýlíte se, řekla jsem občané. V očích současné vládní elity nic jiného nejsme. A mám obavu, že i ta ovce má v jejich očích větší hodnotu. Jako ovce stojíme a necháme se stříhat. Stojíme a nevoláme po zodpovědnosti. Líheň dinosaurů na ministerstvu války nám vyprodukovala podivnou zvěř. Kalousek, Parkanová, Vondra, nejlepší oficiální kámoš USA, nedivím se, že je ta Amerika v takových koncích. Proti panu Vondrovi a jeho promo proselhali všechny demokratické způsoby. Ani pravicový parlament nepřiměl pana Nečase k řešení. Ministr války pan Vondra by měl platit za provrhané peníze z kauzy Promopro jak mourovatý, anebo sedět až by zčernal. Ale on se místo toho na nás usmívá z televizních obrazovek, na které jej provládní ČT protlačuje, co jí síly stačí. A tak díky ní té naší veřejnoprávní televizi se na nás všichni usmívají a dělají, že za jejich zády se, co čert nechtěl, kradlo a špatně hospodařilo. Máme vládu, kterou snad ani nevolili voliči, ta nám jako dar spadla z nebe. Řada těchto andílků dělá, že v minulých letech v žádné vládě neseděli. Nejedná se jenom o členy vlády, týká se to i řady poslanců, hnízdících v lavicích koalice. Dinosauři všech dinosaurů. Díky nim teď máme novodobé muzejní kousky. Pandury poněkud háklivé na vodu, letadla kasa, která z neznámých příčin nemohou létat. A nemůžeme nevzpomenout proslulé padáky pana Kalouska. A to všechno za minimálně dvojnásobek ceny. Je s podivem, že nás s takovým vybavením pan Rasmussen ještě chce na to. Škrty ekonoma pana Kalouska by nebyly nutné, kdyby lépe hospodařil. Veřejnoprávní média a zejména naše Česká televize nemá odvahu na obrazovce zveřejňovat při zahájení každé zpravodajské relace přehled prohospodařených, přesněji rozkradených finančních prostředků a k tomu ukazovat jména a obličeje těch, kteří za to nesou politickou odpovědnost. Takový pan Kalousek za dobu působení ve vládách a nutno připomenout, že na ministerstvu války byla z 90% každá zakázka korupční, nám vysekl v součtu jeho usilovné snahy takový státní dluh, že ti před ním jsou doslova neumětelové. Česká televize nám z tohoto zbrojně chemicko-ekonomicko-korupčního experta neopomene spolu s ministrem války panem Vondrou skoro denně ukázat na obrazovce, ať si občané zvyknou na neodvolatelné vládce. Ve zprávách ČT se to teď hemží nepřizpůsobivými občany. Kdo si se nám tady snaží rozmíchávat nenávist mezi lidmi navzájem? Něco málo o nepřizpůsobivých občanech. Nejsou to snad náhodou ti, kteří páchají škody a jednají proti zájmům drtivé většiny? Nemáme jich plnou strachovku? Neovládají poslaneckou sněmovnu? Přečtěte si zprávu BIS, nejenom část o extremistech, ale především o kriminalitě bílých límečků, o korupci, která vládne v celé zemi, konkrétně v oblasti justice. Zajímalo by mě, kdo a jaké důsledky z té zprávy vyvodí. Dozvíte se tam, že v roce 2010 docházelo k selhávání některých zástupců státu, kteří se zúčastnili vyvádění majetku ze státních institucí. Dále se ve zprávě píše, že některým subjektům se podařilo úspěšně ovlivnit legislativní proces. Znovu se ptám, kdo a jaké z toho vyvodí důsledky. Pravda už tady dlouho nevítězí. Vítězí lež a přiznejme si, že i díky nám občanům a hlavně díky zpravodajství České televize. Opakuji se, ale je to zapotřebí. Pokud nebudeme důsledně požadovat od politiků peníze za jejich průšvihy, nikam se nedostaneme. Je třeba nastavit nová pravidla, kde bude zakotvena odpovědnost a postihy politiků na všech úrovních. Je třeba se spojit a využít všechny možnosti k tomu, aby zločin organizovaný zhora nemohl nadále devastovat tuto zemi. Budou volby. Použijte při nich mozek.
svůj vlastní mozek. Ne hysterické předvolební plácání České televize.